Hity napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Příjemně strávenou hodinku s českými rockery vám přeje Prostor akciová společnost. Významný poskytovatel komunálních, zahradnických a úklidových služeb. Více najdete na prostor.as. Ahoj, krásný poslech dalšího pokračování pořadu Rock Music vám přeje po týdnu opět kusovka. Jak jsem slíbil na konci minulého dílu, tak se i stane. V první půlce vám představím s Tomášem Hajíčkem poslední CD skupiny Krucipis a v druhý s Michailem Kocábem nový projekt pod názvem Aftershock, který je natočen se světově proslulými rockery, jako jsou například basový kytarista Billy Sheehan ze skupiny Mr. Big. Soutěž po osmé písni je samozřejmostí. To je k úvodu všechno a teď už mi dovolte, abych tu přivítal mého dnešního prvního hosta, kterým je zpěvák, skladatel a textař Tomáš Hajíček, lídr skupiny Krucipisk. Tomáši, vítej v Rock Music. Hezký den. Nový CD s názvem Bombay je na světě. Tak jak dlouho vlastně tohleto CDčko vznikalo, Tome? No, to byla docela jakoby rychlá záležitost, protože udělali jsme si pár nástřelů, udělali jsme si pár groovů, objednali jsme si u kamaráda. Ty tam jsou, gruvy tam jsou. Horolezeckou stěnu. Ano. Tam jsme postavili studio. Náš kamarád ze Stuttgartu tam postavil studio. No a my jsme tam naběhli a za necelých 14 dní jsme byli venku zase. Počkej, horolezeckou stěnu, studio, to mi nějak jako... V Ústí nad Labem, jasně. Na tomhletom CDčku je spousta zajímavých hostů. Můžeš jmenovat i zásadní? Zásadní zajímavý hosté, tak je tam, tak je to v každém případě. Roman Holí, že? Ano. Z Monkey Business, ano. Nebo EAR. Na klávesi. Nebo Neruda. Ano. No a různý takový ty, samozřejmě takový ty chemický věcičky a dotváření u dvou pecek takových jakoby zajímavých aranžů. Mhm. Pak tam máme trumpetisty, ano. Oblíbený. Že to byl Štěpán Janoušek a teď už si nepamatuju ty jména dál, Franta Němec a ještě jeden a to teď, no, nerad bych ho urazil, ale asi ho urazím, protože si to nepamatuju samozřejmě už teď. Člověk si nemůže všechno pamatovat. Nemůže. No a pak tam máme samozřejmě dceru Jarmuta Gabriela, kytaristy, která tam hraje docela slušný solo v půltonový na flétnu, což je jako od 12-leté holčičky docela unikát. Mám tu připravenou pecku, která se jmenuje O má ves, která si myslím, že hodně zdařila z toho CDčka, proto jsem ji sem i vybral a teď bych ji rád zahrál našim posluchačům, tak co ty na to? No, klidně, a myslíš to, že tam jiná zdařila, teda není, jo? Ale je, určitě, budeme si ještě pouštět další zdařilý pecky, ale O má ves je taková prostě jako hezká groovová, bych řekl. No, je to takový hezký starý výkop, no. Jak starý výkop? No, jako stará díra. Stará díra, jasně. Tak jdeme na to. Krucipis dneska poprvé. Poslouchejte. Nebej tu,
CD Bombay provází super ilustrace. Tak Tomáši, kde se fotilo a kdo to všechno vymyslel? No tak, to jsme si museli právě jako objednat obrovskou, protože samozřejmě jsme se nechali tak nějak přemluvit jako Bollywoodem, že, který jako v Indii teda by jako sídlí, aby teda jako jsme to s nimi mohli spáchat, tak jako rozdali jsme tu nabídku, kdo se toho ujme. Bollywood to vzal. Opravdu, v čele s Marcelem Musilem, takže a včetně teda chorvatské, teď nevím, jak se jmenuje, fotografky. Člověk si nemůže všechno pamatovat. Nemůže si všechno pamatovat, no a ty nás samozřejmě odvezli asi na 3 měsíce do Indie a tam jsme prostě pak jezdili a takhle jako prostě jsme se dostali do toho hávu jako úplně, že to je teďko přesně ono. Takže 3 měsíce? 3 měsíce. Jste byli v Indii? Tak. To je nádherný. S různýma guruama a takhle jsme se jako víceméně tak nějak jako zpříznili a pak z nás vylezlo tohleto. Tak to musely být krásné zážitky. Inspirovala tě tohleto prostředí třeba ještě k další muzice nebo k dalším nějaký činnosti umělecký? Samozřejmě mě to inspirovalo, protože to, co jsem teďka zrovna říkal, tak to se vůbec nestalo. Jo, aha, tak víš. A já jsem na to skočil, tyhle, úplně tyhle, jsem si říkal, no tak to je bomba. To je další česká produkce se dostala prostě do takovýhle své. No tak dobře, tak jak to bylo? Ale vypadá to docela. Ale vypadá to že tak, by to mohlo být. Takže ve studiu tady u nás někde? Ne, je to focený v Krkonoších. V Krkonoších v jedné vesničce, kde mají pískovcový důl. Tam jsme se to pěkně všechno nafotili. A kdo to vůbec vymyslel? Protože ty fotky jsou fakt jako velmi profi, jako ostatně všechny předchozí ilustrace CDček Krucipisk mají z mýho pohledu hodně profi úroveň, ale tohle to se mi zdá být takový jako nejpodařenější. No, tak já vždycky hodím jakoby prostě myšlenku a jo, můj grafik to už rozvede až tak, že prostě i já sám jsem překvapen, co se z toho dá všechno udělat. A já jsem si to tak myslel, že to bude, že to jde za tebou. Tak jo, pojďme dál k muzice. Krucipisk, paráda. Chceš tomu něco říct, jako kromě toho, že to je paráda? No, tu písničku máme hodně rádi. Tak já taky. Ona je taková jako takový zaznamenání této doby. I textem. Tak jo. Všim. Jdeme na to. Dobrou, dobrou, dobrou.
posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Tomáš, jaký jsou ohlasy hlavně od fanoušků Krucipisku, protože tohleto nový album vaše je hudebně trošku jiný než ty alba předchozí, tak jak ho přijali vůbec? Jsou už nějaký ohlasy takhle? Facebooky fungují, že jo, a tak dále? No, já to nekoukám, ale to je jedno, jako vím, z rozličných pramenů vím, no, ale koukám i na kritiky, mě to nezajímá, no, já si dělám svoji věc, jo. To je tady jasně patrný. Kritik si dělá svoji věc, takže každý si děláme svoji věc, což samozřejmě nemusíme sledovat jeden druhý, jo. Oni musí sledovat mě, já i ne, že jo. Ano, výhodu. Přesně. Takže prostě ohlasy asi na to přibližně, jak jsem to zjistil já, tak naši věrní fanoušci prostě, kteří už teda jako zjistili, že na každou desku musí dávat pozor, protože prostě nevědí vůbec, co z toho bude, kam se to hne. Mm-hmm. A my to vlastně v podstatě do poslední chvíle nevíme taky. Mm-hmm. Takže ty, no, jsou, myslím, ty jsou samozřejmě nadšení, ano. No a ty, co jsou odchovaný pak už jako tím druidem jako a tou čtyřkou, no tak ty už jsou míň nadšený a kritika není nadšená vůbec. To jsem snad zaznamenal snad jenom u Petra Korála a ještě už asi u dvou lidí jako kritiku, jako že to má prostě kladný ohlasy a že opravdu jako jsou z toho nadšený. Ale spousta lidí s tím má jakoby vlastně víceméně problém. I můj syn to musel slyšet třikrát, než pochopil, jak jsme to teda teďko nastavili. Ale tohle to je muzika prostě pro, jak bych to řekl, větší holky a kluky, protože tady je jasně patrný v tom, že ty si držíš svoje gro tím, že nepřemýšlíš o tom, že by tam měl být hit, což se mi na tom strašně moc líbí. Já myslím, že chtěli mít samej hit, takže tady jsme... Jo, tady jsou samý hity. Jsou samý hity, no. Jasně, takže to hrajou komerční rádia normálně v denních playlistech. No, a tak dále. To ještě nezjistili, ale kdyby to zjistili, tak to samozřejmě hrajou. Že? Jasně, jasně. Popojedeme dál. Skupina Arkane jede společně s Dimitry jarní turné. Pánové nelenili a k týhletý příležitosti natočili společnou pecku s názvem Jedna krev. Turné začíná 7. března v Polní u Jihlavy, to je vlastně už taková tradice, dalo by se říct, a nevyhne se ani Praze, Plzni, Brnu, Českým Budějovicím a dalším městům tady u nás v České republice. Celkem to bude 22 zastávek a více se dozvíte na arakain.eu. Takže teď novinka Arkane and Dimitry, Jedna krev, a potom pokračujeme s Tomášem Hajíčkem o tom, co je nového u Krucipisk. Jsme rozhápení do běla, jako každý mládí. Vydrž je to tolik let, taky bychom rádi. Ruku v ruce s kytarou, my budem bojovat. Nás totiž naši tátové učili rovně stát. Je ten, kdo se nebojí za svým zřít a rovně stát. Plníme sny, měsím sloucem bez brody op oku, budeme hrát. Ta myšlenka je zvrácená, nikdy žádný zná.
hitparáda, ryze česká rocková hitparáda. Každý měsíc nový díl na televizi D1 a online na rockparada.cz. Těšíme se na vás. To byla společná pecka skupiny Arakain a Dimitri. Mým hostem je v tento moment ještě stále Tomáš Hajíček, lídr skupiny Krucipisk. Tomáši, jak to vypadá s letošníma koncertama vašima? Protože já jsem koukal na stránky, už se to tam pěkně plní, tak pozveme na nějaký nejbližší koncert naše posluchače, věrňáky vaše. Pozveme s koncertem a to vypadá samozřejmě výborně a více se dozvíte na www.krucipusk.cz, protože já si nic nepamatuju. No, člověk si nemůže všechno pamatovat, ale můžu tě doplnit konkrétně, tudíž já jsem byl trošku jako plník, jo. Tak poslouchejte, Krucipisk v nejbližších dnech budou hrát 1.3. v Chrudimi, 7.3. v Liberci, 14.3. v Kadani. A pak se podívejte na stránky www.krucipisk.cz, kde v sekci koncerty máte další. Takže jich tam spousty. Uvidíme tebe s kapelou na nějakých zásadních letošních koncertech, festivalech teda. Já myslím, že určitě. Vy tam nesmíte chybět, že jo, na takovýhle. Vím, že tam je Otvírák, vím, že tam je snad Benátská noc, jako jestli se teda domluvíme, protože prostě na vevejš polích už nechceme vystupovat, že se nám tam ty lidi nevejdou, takže pokud pořadatel přistoupí po 6 letech na naše jakoby prostě požadavky nějaký, naše požadavky, rozumný, tak jakoby jsme se mohli domluvit, no a pak je tam spousta festivalů, prostě jako každoročně to objedeme vlastně víceméně celý. No a pak jako na podzim mám takovou příjemnou zprávu pro mě i pro posluchače Rock Music. Mám být vyhlášen a vsazen do Vítové síně slávy, co by osobnost rockové scény. No konečně ne, bych řekl já. No a myslím, že to bude memoriam, ale tak dobře, takže to ještě zaživat, já to beru taky. Takže to je v pořádku. No a jinak velký koncert 12.12. chystáme do pražské Lucerny, to je před Vánocema, a bude to koncert s Teplickou nebo Severočeskou filharmonií. Tak to bude hodně velký nářez. To by mělo být právě hodně jakoby zásadní. Takže 12.12. letos, to už se ví. 2014 je velký fixujem koncert s filharmonií Severočeského kraje. No, tak na to se hodně těším teda, to si ujít nechám, protože jsem sám zvědav, jak to naaranžujete. Přesně tak, na to se těšíme taky. To bude super. Tak jo, videoklip k nový desce. Bude nějaký. Videoklip, jestli se to povede, chtěli bychom, ale nechci to zakřiknout, máme něco rozjednaného s panem Petrem Čtvrtníčkem, tak jestli to vyjde, jestli najde trošku času a my taky najdeme, tak bych jsme měli natočit klip přímo k titulní pecce Bombay. Dobře. Další muziku, kterou si tu pustíme z vašeho nového alba, tak ta se jmenuje Jazz Aerobic. To je taková, se ti asi taky líbí hodně, nebo kapele, ne? My to máme rádi všechno, tak když jsme to složili. Tak jo, jasně, no. No některý kapely říkají, je, tak tady ta pecka jenom do počtu, jako víš, takže, no, má to tak někdo, ale my to tak nemáte. Neděláme do počtu. Jasně, do počtu neděláte. Jdeme na to. Krucipisk, dneska po třetí hezky. Poslouchejte. Aerobic
Byla pecka Jazz Aerobic z posledního alba, nedávno vydaného alba skupiny Krucepis, který se jmenuje Bombay. Kontakty už jsme tu řekli, ale ty si říkal, že vůbec neřešíte Facebook a takovýhle ty záležitosti. To řeším, ale ne já. Ne ty, jako ne. Někdo jiný za tebe samozřejmě, manažerka. Na sociální sítě, ale mě nezajímají. Není to pro mě dobré prostředí. Kolik stojí vaše CDčko, když si ho budeme chtít objednat? Máš nějakou představu? Ježiš, já nevím. Nevíš, to vůbec mimo tebe taky. Já to s tím nedělám. S tím dělá manažer a pak prodejci. No, jasně. Ale je to i v kamenných obchodech, jsem viděl. Mělo by to být i někde spolupracujem. Vím, že spolupracujem se čtyřma nebo s pěti kamennými obchodem. Ale nejlepší cesta, vaše adresa. To je buď to, nebo koncert. Jako... Koncerty. Tomáši, na místě. Jsem moc rád, že jsi za mnou dneska přišel, protože co jsme se domlouvali v lednu, tak ty jsi byl někde na cestách, takže jsi nemohl dorazit, ale to je první termín, na který jsme se domluvili. Bylo mi potěšením a rád tě uvidím, až bude nový videoklip v TV Rock Parádě. Děkuji a mějte se hezky taky. Ahoj. Čau. To byl Tomáš Hajíček a nové album skupiny Krucipisk. Teď si dáme jednu rokůvku z posledního alba Pretty Mights, jmenuje se I See Ghost a po ní už se můžete těšit na Michaela Kocába a jeho nový projekt Aftershock. I see ghosts.
Rock Music napříč českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Mým dalším váženým a milým hostem dnešního 536. pokračování je zpěvák, hráč na klávesové nástroje, skladatel a textař Michal Kocáb. Michale, vítej v Rock Music. Ahoj. Ty jsi mi sem přivez žhavý album pod názvem Aftershock, o kterém si osobně myslím, že je a asi i zůstane rockovou událostí roku 2014, alespoň teda na území České republiky, ale než si tu z něj začneme hrát, tak prozraď. Aftershock je a bude kapela hrající živě koncerty, nebo je to pouze super studiový projekt, který se natočil se světově proslulými a uznávanými rockery? Tak je to otázka, že Aftershocks je název vlastně CDčka. Kde kdo už nám podkládá, že to je název kapely, což by nakonec nebylo špatný, ale to by s tím museli ty mládenci z Ameriky a z Austrálie souhlasit. Takže momentálně to vypadá tak, že jsme vlastně toto nahráli, tak to se to jmenuje a chceme pokračovat další deskou. A pokud v tom najdou zalíbení Virgil Donati a Billy Sheehan, což tedy by byl dalším splněným snem, byly jedna věc je udělat projekt, druhá věc je v něm pokračovat, no tak by se to tak třeba i mohlo jmenovat, je to otevřené. Jak jsi se dostal k takovým muzikantům, protože tím bych nechtěl nějak schazovat, že bys nebyl na jejich úrovni, to určitě ne, to seš, ale Billy Sheehan, Donati, no. To jsou lidi, já připomenu našim posluchačům, Billy Sheehan, Mr. Big, že jo, to je no. Prostě dokonalá super americká kapela, všichni známe, Donati hrál se Steve'em, myslím, že jo, Steve'em, no. Hrál s Mick Jaggerem, jestli se no, nepletu, taky, že jo, a já nevím, kdo tam ještě všechno byl, tak to jsou opravdu světově známý jména, tak jak jste se vůbec dali dohromady? No, já nevím, no, byla to v podstatě náhoda, protože my jsme v době, kdy se rozhodlo o tom, že Pražský výběr 2 už nebude fungovat, protože se vrací Pražský výběr 1 nebo Pražský výběr, tak Glenn tady zrovna byl očekával další koncertní šňůru. Bylo jasné, že přijel z Austrálie zbytečně, že tady zůstává na ocet, tak jsme si řekli, tak to využijeme aspoň tak, že natočíme CD. Za 3 neděle jsme dali dohromady celý materiál, všechny demáče, byla to prostě takový jakoby eruptivní jednorázový výbuch. A když už jsme to tak měli, tak s takovou celkem lehkostí, musím říct, že u jedné pumpy na D1 jsme si řekli, co kdybychom zavolali Virgilovi Donatimu. No, tehdy se to odehrálo dost neuvěřitelně, protože Glenn zmizel podle mého na záchod. Zašel do té pumpy, my jsme čekali, kouřili jsme s Alešem Nejedlem a najednou on vleze za 10 minut a říká, už jsem se s Donatim propojil. Máme mu poslat demáč. My jsme poslali demáč a on napsal jednoduchou lakonickou větu mailem count me in, počítejte se mnou, no tak to jako to, když na tebe vylejou, volej vařící homedu třeba. Najednou odpovědnost jak blázen, count me in, jo. Ale když už jsme teda se rozjeli, tak jak se říká, s jídlem roste chuť, tak jsme říkali, no ale Donatimu teda musíme dát fakt jako nějakého super basisto. Viděli jsme zase o Chuliflera, o Sheehanovi a udělali jsme to stejný, to jsme oslovili. Tam bylo složitější sehnat mail, ale když jsme ho nakonec sehnali, oslovili ho, opět napsal, pošlete demáč. Tak my jsme ho poslali a on opět zareagoval pozitivně, takže takhle to vzniklo. Tak to je super, ne? No, úžasný. Okay. Pojďme si pustit titulní pecku z toho alba, jestli to tak můžu nazvat, ano. Která se jmenuje stejně jako album, Aftershock. Tak jdeme poslouchat, Michale. A dobře. Vyvážení posluchači, dobře poslouchejte, stojí to za to.
To byla svižná nakládačka, která se jmenuje Aftershock, stejně jako album, o kterém si tady teď povídám s Michaelem Kocávem. Tak Michale, má z tvýho pohledu album Aftershock šanci dostat se do světového povědomí? Já nevím, toto album provázelo neuvěřitelný štěstí od A až do Z, jo, což je pro mě trochu, já teda nejsem pověrčivý, ale trošku jsem se až divil. Ono to potom vyvrcholilo tím, že oba pánové nám zhruba po půl roce, museli jsme si trochu počkat, Donáty byl rychlejší, Šíhen poslal později, ale poslali nám v podstatě jakoby nahraný všechny ty tracky přes internet, my jsme to jenom sesadili, aniž bych do toho stříhal, aniž bych to nějak upravoval, aniž bych to zpřesňoval, chraním Bůh, abych si nedovolil vůbec šáhnout do toho, ani těm dvou, ale ani Glennovi. Takže to tak, jak to slyšíte, tak je to jenom z rukou hraný, což je taky jedna obrovská kvalita, protože často to tam zní jako komputerový. To je na tomto úžasné, no, právě, že to je živě hraný, že? No, tak pak následovaly další jakoby šťastné okolnosti. Ten Reggie Bauman, když už se to takhle zamotal, tak nabídnul, že to vlastně domíchá v Austrálii, já jsem to teda předmíchal, odjeli jsme potom do Austrálie, tam jsme to smíchali, zmastrovali a zase další šťastná okolnost byla, že se toho chopil Warner, což pro nás bylo obrovské štěstí, protože Warner je fakt světová marka, která pro nás je to jakoby Warner, ale pro Američany už je to něco je to hodně vysoko. Ano, hodně okay. Vysoko. A ani u toho ještě nesetrvalo, ani to nebylo dost. Kočandrle mi nedávno volal, že Warner to chce dát do celosvětové distribuce. Jo, a tak já se mu nedivím, ale... To je teda bomba šílená, protože on by to nemohl rozhodnout, ale Američani z toho velkého mateřského Warneru mu navrhli, že to budou celosvětově distribuovat. Takže v ten moment se dá s mírnou nadsázkou říct, že si to budete moct koupit v Indii, v Číně, v Jižní Koreji, možná v Severní, to uvidíme, na Kubě, v Americe. Takže to v úvozovkách, že dávám ty komunistické státy samozřejmě, takže je ale to tam by se mohlo hodně prodat právě. No, tam by se mohlo. Takže zase dobrá kasacink, Michale. No. Pojďme na další muziku. Teď si dáme pecku, která se jmenuje Trademark of Trust, která je trošku jiná než ta první svižná nakládačka, a já jsem ji vybral záměrně proto, aby jsme si tady vlastně odehráli žánrovej nebo stylový rozptyl celý té desky, protože je hodně barevná. Dojdeme k tomu ještě u dalších dvou písní.
Posloucháte pořád Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Ty jsi se vlastně tady u té desky podílel i na producentství toho. Já jsem, když jsem to poprvé slyšel, tak mi to tak trošku posadilo do křesla a říkal jsem si, kruci, ten zvuk nějakým způsobem znám a malinko jsem si ho spojoval s Pražským výběrem 2 a říkal jsem si, že se to všechno vlastně dělalo potom u tebe. Mm. Nepletu se? Ne, to se odhadlo prostě přesně. Jo. Ono to ani jinak být nemůže. My jsme to skutečně sumírovali všechno kompletně u mě, navíc kytara je stejná jako u dvojky, že jo, Glenn Proudfoot, zpěv, klávesy, já a tak ano, dále. Ano. Čili tam nějaké ty styčné body jsou. No a potom, to je jasný rukopis, ten jsem pochopil. A potom mé studio, že jo, mé studio, ano. Které prostě nějakým způsobem zní a můj způsob úpravy zvuku. Ale ten závěrečný mix, jak už jsem řekl, potom proběhl v Austrálii, ten to trošku odlišuje a mastering, no ale to víš. Takže ty si to jako, jestli tomu dobře rozumím, pardon, že ti skáču do řeči, no. Ale to je důležitý. Ty si to vlastně jako předmíchal jako rad mix a pak to šlo ještě no, na... Já jsem to smíchal skoro do konce, jo, víš. Jo, čili jsi to odhad přesně. On to byl vlastně takový jakoby téměř konečný mix. Mohlo to jít z mýho studia už na desku, ale byl potřeba jít s tím do Austrálie, protože oni umějí líp zapustit zpěvy, udělat ty donáty o bubny, na to já bych si byl netrouf. No ty zní úžasně. Abych mu to prostě nezboral, že jo, ten Reggie Bauman mu je dělal už xkrát na x10. Takový ty celkový prostory, takovou jakoby tu post, ono se tomu říká final mix, jo, ale to je to důležitý. Takový to vyřazování, ano. Na dort. Jak jsem tu i zmínil, tak teď si pustíme pecku, která se jmenuje Androps, a která je zas opět trochu jiná, než ty předchozí dvě, co jsme slyšeli. S dovolením, já v tom cítím i potenciál Petra Gabriela. No. Což by tě nemuselo urážet přeci vůbec. To mě vůbec neuráží, a když ti řeknu, že jsem chtěl, aby to zpíval Collins původně, nebo Gabriel. Aha, no jasně, tak, no. Tak se stefuješ úplně přesně, ale na to už jsme neměli čas. Hele, ale my musíme teďko říct o mé dokonalitě našim posluchačům, že my jsme se o tom předtím, nebavili, ale přeci vůbec nebavili. Teď jsi se fakt dvakrát stefil. Že jo, tak a já jsem ale tím Collinsem strašil dlouho. A já jsem ale ovlivněnej hodně těmito dvěma pány. To já taky. To jsme dva. Michale, jdeme poslouchat Androps. Aftershock. Dobře, jdeme na to. A pak si dáme soutěž. Kindness, man, hear my sound.
dnešní soutěži můžete někdo z vás vyhrát CD Aftershock, Crayson, Freefall, The Pant, Moped 56, tričko skupiny Traktor, kšiltovku Street 69, poslední číslo časopisu Help Music a k tomu přidám kompilace Fine Rock Music číslo 11 a 12. Soutěžní otázka zní, jak se jmenuje zpěvák skupiny Aftershock, tedy skupiny projektu Berte to jak myslíte. Ale prostě kdo naspíval CDčko Aftershock? Odpovědi posílejte tradičně e-mailem na adresu soutěž@finerockmusic.cz a to do úterý 18. února do 10 hodin dopoledne, později to nemá smysl. A nezapomeňte za vaši odpověď napsat vaše celé jméno, příjmení, adresu, směrovací číslo a telefon, abychom si mohli ověřit, zda máme správnou adresu, pokud vyhrajete. Máme za sebou soutěž o spoustu parádních dárků, mým hostem je ještě stále Michal Kocáb, se kterým vám tu pouštíme super muziku od Aftershock, což je Michalův nový, úplně nový rockový projekt. Michale, budete točit k téhletý desce videoklip? Včera jsme ho dotočili, právě. Aha, no Anna Drops, Anna Drops, mám ho tady dokonce. A zrovna tady na tu pecku, jo? No, tak to se s tebou uvidím strašně rád v dubnový TV Rock Parádě, určitě. To je úplně jasný. Ale mám ji tady dokonce na takovýhle krásný červený flešce v rozlišení 2K, jo? A máme to natočení 4K, což je filmový ten. No, tak to je první videoklip, který jsme natočili, příštím týdnu natáčíme druhý klip, což bude asi Keep Praying, teda 2K, a ale řešíme problém. Nemáme Donátyho, nemáme Šíhena. Nemáme peníze na to, že sem přitáhnout. Jo? To bych chtěl, aby se to zapojil čest nebo něco takového. Je to moc drahý, chtějí business klasy samozřejmě a nějaký pobyt hotel. Tak takže aby zatím, ne. Zatím to řešíme tak, že v tom druhém klipu budeme mít vlastně dva český kluky, který budou jako bez stínu, budou je v podstatě jako předvádět. Imitovat. Nám to nevadí, my se tak jako docela rádi prodíráme tímhletím touhle aspoň jedinou problémovou věcí, která ten projekt provází, tak to všechno jde šťastně, ale až čas nazraje a zájem o tu desku, o tu spolupráci, o celý ten projekt se zvýší, tak třeba sežijeme nějaký peníze a pak bychom se vypravili do Ameriky a natočili klip s nimi. No. Přesně jak říkáš, to všechno přinese čas, protože ano. To je úplně žalá záležitost tohleto a musí se to nějakým způsobem k lidem dostat. Přesně, no. A proto jsem velmi rád, že si to pozvání sem přijal a že jsme o tom tady takhle mohli pohovořit, tu půl hodinku k tomu dát. Pojďme k muzice, protože celou desku si tu nestihneme pustit, ale mám tu ještě pecku, která se jmenuje Prying, což je další takový jako hodně velký nášup, ale trošku jiný, než je Aftershock. A to bude ten druhý klip právě. Tak to se trefuju teda úplně... Dneska máš to jako fakt. Fakt jako neskutečně, opravdu jo. Tak Michale, tak já nevím, co se mnou, zastřelit asi no. Pojďme poslouchat Aftershock. Jo.
Michale, budeme se muset spolu pomalu rozloučit, protože čas je neúprosný a my máme nějaký limit tady posedět a popovídat. Ještě se tě nakonec zeptám, jsou nějaký aftershock stránky, kde bychom se mohli dozvědět, co bude dál tady s tím projektem a tak dále a tak dále. No ty jsi nám člověče mohl dělat manažera, protože dneska otvíráme aftershock stránky. Zní to jak domluvená sranda. Ale no, zní to jak domluvená sranda. Ale není to tak, skutečně to tak je. Dneska otvíráme aftershock stránky, aftershocks oficiál a potom, official teda anglicky, a potom ještě teda k tomu moje stránky Michal Kocáb official. Jsme se rozhodli, že to takhle teda na Facebooku otevřeme. Na Twitteru taky se připravují, možná se budu v tyto dny otvírat a je potřeba, aby co nejvíc lidí tam přišlo, abychom si s nimi mohli povídat. Dobře, já tu pozici toho manažera pro aftershock beru. Zvláště, když tam seš ty, Vili Šíhen a Donaty a tak dále a tak dále. Prostě tak jo, tak to je dobrá nabídka, tak to mám vystaráno si myslím. Jasně. Do důchodu dobrý, jako. Jo, já myslím, že jo. Ale pokud se ti podaří prodat 100 000 desek po světě, tak si myslím, že budeme vysmátý všichni. To by bylo dobrý, to by bylo dobrý. Když bude 10 dolarů na desku, no. Jasně. Tak ještě jednou moc krát děkuju. Těším se s tebou na rozhovor do TV Rock Parady, což bude až v dubnu, protože březen máme hotovej. Ano. Ale to nevadí, aspoň to nějakým způsobem roztáhneme to promíčko tady. A no, co k tomu dodat, no. Držím palce, ať se hodně daří tady v tom případě. Tak díky moc, děkuji za pozvání a děkuji také osudu, že se tohle povedlo, protože si fakt už nepočítal. Já už měl jenom vykolikovanou cestu do Strašnic, do krematoria, jo, a teď do toho takhle, ještě aftershocks. Ale to tě hodně nakoplo, je to no. Na tobě vidět, prostě jsi nabitý energií úplně úžasně. No. Michale, ahoj. Ahoj. Příště se můžete těšit na úplně nový CDčko Arkainu a to tady proběhne v české mediální premiéře a také přijedou Wagon Rock Machine s jejich debutem. Pro dnešek je to všechno, od mixu vám mává jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu se s váma loučí jako vždy Kusovka a vážené rockeřice a rockeři, za 167 hodin se na vás těším, tak do té doby ahoň. Pořad Rock Music vám přináší Prostor AS, poskytovatel komunálních, zahradnických a úklidových služeb. Více na prostor.as. Rock Music. Napříč českou rockovou scénou. Rock Music.